Čaute dámy a páni, pri ďalšej zaujímavom príbehu z hry Soma. Pokračujeme dnes do Lambdy. A inak, by the way, pozeral som si minulý diel z hry Soma, takže absolútne mi tam nesedela tá kamera, keď som ju mal, čiže celú túto sériu dohráme bez webkamery, pretože za jedno webka tam kazila celkovú atmosféru tej hry, takže to dohráme bez webkamery. Ja si myslím, že to bude aj lepšie. Čiže budeme hrať bez webky teraz, takže dáme pokračovať. No, takže objavili sme sa tam, kde sme skončili. Prišli sme... Počkaj, odkiaľ sme prišli? Z tohto miesta a musíme ísť nájsť Catherine, čiže musíme ísť späť do Lambdy. Lenže máme pred sebou neťažkú úlohu. No. Takže tadyto sa dostanete na plošinu a kto bude hrať túto hru, odporúčam jeden fígel. Stále sa držať naľavo. Ukážeme, pozrieť túto, čo je. Máme tu nejakú skrinku, čo by nám... Počkaj. Aha, takže tuto nie. No, takže počkaj, vrátim sa túto kúštík, lebo zase sa stratím. Inak túto teda idem vám ukázať, čo je tuto. Tu je nákladná plošina. Sem chodia šliaké tí dambedy a blbosti. A ja si myslím, že môžeme pokračovať, čiže... Tričík je to, tuto, pretože keď som prvý raz hral túto hru, išiel som túto lokalitu. Kámo, ja som sa tu tak zamotal. Na 2 hodiny. Na 2 hodiny som hľadal správnu cestu. Takže tady je to. Tu by sme mali nájsť takého pomocníka, pretože je dobré si nájsť kámoša, pretože ten kámoš vám bude pomáhať. A ten kámoš, a sa mi podarí, mal by sa tuto niekde motať. No, motať. Bude tu zahádzaný s kameňmi. No, ale zatiaľ tu máme iba túto čiernu skrinku, ktorá nám povie, čo sa tu sakra stalo. Čiže, davaj. Stresky? Halo, slyšíš mě? Seš tam? Amy, kde seš? Musela jsem odejít. A Karol? Jsem sama. Máš automatické napájení? Bez proudu nebudou základny fungovat. Seru ti na nějaký proud a seru i na tebe. Ty stroje zabili Karla. Sakra, hlavně klid. Můžeš se vrátit zpátky na tetu? Jo, asi jo. Vydám se k dráze. Drž se, Amy. Hodně štěstí. Takže tu máme spolu strojů. No, tak to nás čaká teda pěkná vyhliadka do budoucna. No, no počkaj, ale rybička. Ale aby som sa tu nezamotal, čiže teraz teoreticky ako buď teraz idem dobre, alebo zas idem zle. Počkaj. Takže cesta zatiaľ dobrá a fígel je v tom držať sa na ľavo, čiže hen tady keby idete, tam sa dostanete do slepej uličky a točíte sa tam. Ale keď pôjdete tuto za týmto chalaniskom... Čau, kámo. Sorry, kámo, nemám pre teba nič a keď mám, tak si to nechám. Sám mám málo, takže sorač. Nemám, daj pokoj. No, takže by sme mali ísť do Lambdy, no, ale... Teraz cesta dobrá, lenže... Á, tu máme toho robotka, čo nám pomôže. Čiže tu máme Epsilon. Takže, oslobodíme robotka, pretože ten bude veľký kámoš. Čau, kámo! Áno, pomohol som ti. Čau, ja musím ísť ďalej. No. A dostávame sa naraz ceste. Treba sa držať. Tady je to doľava. Takto. A tuto je ďalšia cesta, prídeme do tej Lambdy, čiže nie, tam idete, točíte sa dokolo, ale keď sa budete držať tuto naľavo, takže dojdete k stanici, kde teoreticky, no teoreticky, prakticky ten, nie tento robotek, ale tento malý, čo ide za nami, ten nám pomôže. A budeme ho potrebovať pri otváraní dverí, kebyže ho nemáš. Tak budeš musieť samozrejme sa hrať túto s káblikmi a budeš si to musieť otvoriť sám a manuálne. Keď nebude mať toho robotka, príde sem pri túto skrinku, všetko vyresetuješ. Ale keď ja robotka mám a robotko mi pomôže,
a otvorí mi dvere. Kámo, ale nehorázna atmosféra, tá grafika, ty kokso. Normálne som rád, že hrám túto hru. Milujem túto hru, to je jedna z mojich najobľúbenejších hier. Díky, kámo, takže ideme pozrieť túto. Díky za pomoc. Dobre, takže pomalečky sa otvoríme, vlezeme núter, hovorím, vlezeme núter, Simon. Sa zabugoval chalan. No, teraz zavrieme dvere, pretože budeme sa potrebovať dostať núter. Bublinky, kámo, všade kúpu bublinek. Pozrieme čo s obrastené mušličkami, no, malý zásek, načítava sa ona, sekcia. Tu. No, dobre, no, takéto zadrhali budú zakažené, keď sa bude načítavať voláka. Snad tá dráha pořád funguje. Takéto záseky budú zakažené, keď sa bude načítavať voláka lokácia. Ja to neovplyvním, čiže zapnem baterku. Kde sem vzal tú baterku? To je čo? Á, tu máme ďalšiu černú skrinku. Slyšíme se? Amy, seš v pořádku? Jo, jsem. Kde jsi teď? Jsem v soupelně, ale nevypadá to dobře. Světla šíleně blikají. Myslím, že je rozbitý regulátor proudu. Zadumím na proud, hlavně se sem dostaň. Musím to opravit, nemůžu zůstat trčet na půl cestě do tati. Co jsi říkal? Neslyším tě. Musím to nějak opravit. No to by si mohla, lebo ten zvuk je príšerne otravný. No, takže ukáž. Toto môžem ísť? Nemôžem ísť. Toto môžem zapnúť? Nemôžem. Pichneme si pršťok. Pichne tam ten pršťok. Hilni sa, kámo. Co to mělo být? To sa nikdy neomrzí. No, ale my budeme potrebovať čo? Nedostatek proudu, čiže štáva finito. Takže čo? Hen tady máme východ tam na volačo bliká, čiže ideme. Pozrieť tam ozor prilbu, hodiť ju dopreč. Tuto nemáme nič. Ale nás bude zaujímať táto cesta. Je tu nám bliká, samozrejme. Blikačka nám pomáha, že je tu cestička, ale ja som vedavý, čo je v tejto... Kámo, to je pekný zosu. Dobre, tak nič teda. Vlezeme sem. Tu je cesta. Tu. Kámo. Aký som ja majinký, ukáž. Fuj, aj tu teče ten hnus. Kámo, toho by som nestiel umývať, ale tak nevadí. No, takže tu by mala byť miestnosť, kde by sa akože teoreticky dala nahodiť prúd. Neže čo nás tam čaká, ani mi nie. Dobrý večer, slečna. Vôbec nevypadáte zdravo, kámo. To je medicínsky zákrok. No dobré, ale čo ja teraz potom? Ideme si s ňou pokecať. Ty seš Amy. Neobližuj mi. Môžu ti pomôcť? Nenech mě umřít. Nic nesmí umřít. Co se stalo? Nehoda. Opravovala jsem napájení. Chtěla jsem do téty. Můžu něco udělat? Pokud narazíš na Masterse nebo Holanda, řekni jim, že potřebuju pomoc. Amy potřebuje pomoc. Kámo, toto by ma zaujímalo, to jako čo je? Pozri, jak má napichnuté plúca. Prepáč Amy, ale ja potrebujem šťávu, čiže storač. Seš v pořádku? To ne. Jako toto zamrzí, ako tu, pred touto skrinkou to je voľba, ale... Bez toho, aby si to nespravil, sa ďalej v príbehu nedostaneš, čiže... Bohužiaľ, museli sme to spraviť. A neodsudujte ma v komentároch, áno? No, takže my sa teraz teoreticky... Teoreticky, čo furt spomínam to slovo teoreticky? My sa vrátime sa naspäť
A tie mala by šťava fungovať, no mala, bude šťava fungovať. Čiže my ideme naspäť do Landy, musíme nájsť Catherine. To som už počul, takže ideme to zapnúť. Ukáž, čo tu máme. Vypnúť to, zapnúť to. Fungujeme. Do tejto stíhačky. Takto mi to. Vejdeme dole. Pozrieme si inštruktáž. Pozrieme si inštruktáž, hovorím. Aký baky, dobre, nerozumím tomu. Odjezd. To... A... Souprava je 6 aktivní. Vše připraveno. Veľa čudlíkov. Jeden čudlík. Druhý čudlík. Tretí čudlík. A jeden. No, Epsilon. Čiže my ste mi do Landy. Dávaj. Odjezd. Máme tu takúto podzemnú dráhu. Samozrejme. Haló? Bude inštruktážne video? A bude. Takže sledujte. Vítejte na Pátosu 2. Vaší rychlé cestě ke hvězdám. Co začalo jako důlní operace v 60. letech, je nyní domovem vesmírné zbraně Omega. Nejdostupnějšího způsobu, jak vypouštět satelity a vesmírné sondy. Naše unikátní pozice v Atlantském oceánu umožňuje této obrovské rotační zbraní, větší než maraton, bezpečně odpolovat projektily bez rizika poškození nebezpečným spalováním. Stanice zahrnuje několik úseků s různým personálem techniků a vědců. Společně jsou schopni vyvíjet, montovat a odpalovat světově nejkomplikovanější vesmírná plavidla. Kromě hlavní funkce Pátos 2, tam také probíhá mnoho výzkumných projektů podmořské vědy, včetně hydroponie, turbulence a hlubokomořských staveb. Nyní opouštíme Epsilon směra Lambda. Lambda je přepravní dok Pátosu 2 a dopravní centrum. Najdete zde vlakové soupravy, mířící do všech úseků stanice, včetně transportu na povrch. No, to bola rýchla inštruktáž. No dobre, takže dočkáme lež. Ukáž, ako rýchlo ideme. Hĺbka 100 metrov, zbýva pol minúty. Ajaj, ajaj. Nie je dobré. Wow! Do prdele! Auč, tak to zabolelo toto. No, teraz sme sa vykyblili. Vynikajúco. Takže čo nám zostáva, musíme sa dostať von, takže to tu. Počkaj, túto srandu tu nesmú zabudnúť, lebo bez tej sa nepohnem. A dávaj, let's go! No, takže teraz počítam, že sme sa dostali do Landy. Lenže kto by povedal, že je to tu všetko takéto zachňapané a... evidentne nám tu niečo kape. Kámo, zvoní nám telefón. Haló? Simone, seš tam? Catherine, seš to ty? Byl jsem na cestě, ale pak ten zasraný vlak havaroval. Seš v pořádku? Podle systému je úsek uzamčený kvůli podezření narušení paluby. Ne, nejsem v pořádku. Co se to kurva děje a proč jsme pod vodou? Páni, vážně seš mimo, viď? Hele, teď se tím netrap. Vidím, že jsi zmatený, ale seš blízko Lambdy. Prostě jen pokračuj. Zvládnu to pěšky? Jo, ale tunel je zamčený kvůli ochraně celé stavby před zhroucením. Musíš teď najít údržbářský průlez v tvém úseku. Vyvede tě ven. Dobře, budu hledat průlez. Co je to? Co se tam děje? Musím jít. Brzy na viděnou, Simone. Catherine, co se děje? Samozrejme, že ti to poví, Simon. Typická ženská opýta sa, je ti niečo? Nie, není mi nič. No, ale máme túto pichačku vzadu, máme healing. Čiže toto je údržbársky prielez, či tunel, či jak to nazvala. A do prdele, preč, lebo bude to kapané, tu bude mokro za chvílečku. No dobre, počkaj, kde. Aha, takže tu nám to bliká, takže ideme sem, kaj.
Dávaj, vlez tam. Jako dvere zavre za sebou, na čo? Nie. A ideme tuto, jak to hovorilo, počkaj, takže les. Takže tu dámy a páni, vidíte, že Simon už nie je človek, ale že má na sebe nejaký divný skafander. No. OK, takže zavrieme to. Zavri to! Zavreli a teraz by nám malo počkať. A je to tady zase. Viete, dobre, že má skafander na sebe. Ja by zbublinkovali, ako tá šumienka v pohári. Haló? Počkaj, a kde mi to otvorí? Z týchto dvoch? Haló? Ja počkaj, to musím otvoriť takto manuálne. Zase zásek? Aha, tu sa to automaticky otvorí. Prečo si toto vždycky zabudne, že to musím odkrútiť ja, ale sa to otvorí automaticky. Vždycky aj na to zabudnem. Wow. No do frasa. Kámo, najhoršie je na tom to, že keď tuto volade vylezeš v tom podmorskom onom svete, vždy tu... Buď sa ti stane, že tu zabludíš, veď... Doufám, že v tomhle nekonečným prostoru dokážu najít Lambdu. No to dúfam aj ja, Simon. Lebo je tu toho... Veličasné, vidíš pred sebou asi len pár metrov a aby si tu našiel Lambdu, tak tu bude niečo... Delikatná záležitosť, dámy a páni. Ale ono by to malo byť niekde... Počkaj, tam nie, týmto smerom. Tuto a na kopci. Čiže počítam, že to bude... Nie tento kopec. Toto nie. Kámo, tak to je. Je to tu rozľahle, že ako dá sa tu veľce rýchle stratiť. A hovorím, keď som to hral prvýkrát, kámo, to bol... Ne! No, ja už som sa stratevajčil. Alebo nie? Počkaj, tady je to. Nebol to ten úsek, ten prvý úsek bol horší. Tento je pohodičke, Lambda. Takže ono by to malo byť... Tu máme ďalšie kámoše, čo by chcel montážny gel, ale... Momentálne nemáme. Počkaj. Dočkaj, tu máme potrubie a potrubie je dobrá ona. Dobré známinko a Lambda, tu je. Skoro som mu zase nenaš... A tam je Dumbed, tam pôjdeme za chvíľečku. Ukáž, ideme, pozrieme sem ľutier, čo je? Ale otváraj. To musí byť Lambda, tam je Gedrin. No tomu ver, kámo. Snaž by sme si myšli zbytečne, keby tam není, hej? Čo by ho akože kvázi prúser? Všade rastlinky rast. Nová lokácia. Pozrieť tuto. Škoda, že si tu nemôžeš meniť skafander. To môžem len chytiť a takto odhodiť preč. Teda nevýhoda, že tu nemôžeš meniť skafander. Wow, to čo bolo? Nešahy na mne! Ne! Au. Katrin? Simone, buď opatrný. Kde je ten šmejd? Kde si? No ty si mi nádherný fešák, kámo, blikajúca hlava, bacha. Mi to pripomína. Lídek zmizol, môžem ísť? Haló, Katrin, si v pohode, alebo jako? Wow. Máš tu pekný bordel.
Hej, tady dole. Já tě vidím. Ale ne. Doufal jsem, že seš člověk. Nenech se oklamat systémem obvodu, bývala jsem člověkem. Už to dál nevydržím. Je to všechno na nic. Vzdávám to. Nemá to smysl. Uklidni se, není to konec světa. Víš to jistě. Pokud vím, tak jsem zůstal jenom já. Co tím myslíš, že jsem tady? Myslel jsem to tak, že jsem jediný člověk, který tady přežil. Díval ses na sebe poslední dobou. Chodící, mluvící skafandr, navíc se elektronikou navrch. Já to ne. Nechceš o tom přemýšlet? No, začni o tom přemýšlet. Už to nechci dělat. Nechci tím být. Chci pryč. Než uděláš něco zbrklýho, můžeš mi s něčím pomoct. S čím? Zjišťovala jsem, co se stalo s mým projektem, když mě ten surovec srazil k zemi. Tvůj projekt? Jak je vůbec něco takového možný, když seš jenom blbej robot? Dobře, soustřeď se. Musíš mě opravit, abych se mohla vrátit zpátky do práce. Pak můžeš být nerudný, jak chceš. Děláš si legraci? Myslím, že mám větší šanci postavit stroj času, než tě dát do pořádku. Potřebuju se dostat do počítače. Hele, to je Omnitool, co máš u sebe? Ten otvírač dveří jsem našel na Epsilonu, když jsem se probudil. Teď musíš vložit Omnitool do terminálu. Dobře. Až připojíš Omnitool, jednoduše do něj vlož můj mozkový čip. Jaký mozkový čip? To poznáš. Vyndám si ho. Pak ho vezmeš a zasuneš do Omnitoolu. Uděláš to pro mě. Jasně, že jo. Co mám udělat? Ten nástroj, co máš, zastrž ho do počítače tamhle. Aha. Takže zasunul by si z těla. Tak zasuneme. Lambda terminál 27 aktivován. Omnitool je připravený. Bude to snadný. Stačí vzít čip a zasunout ho do Omnitoolu. Proč robotí čip pasuje do otvírače dveří? Má standardní konek... Catherine? Vypláca. Zkusíme to. No tak mi daj čipa Dale'a a ideme tuto. Nalezen mozkový čip. Vypínám pomocnici Jane. Hezký den. Sorry, pasuje tam cokoliv. Zvláštní pocit. Jsem v Omnitoolu. Díky. O čem ten projekt je? Můj projekt? No... Zachránila jsem všechny lidi na stanici formou skenování mozku a vložila je do umělého světa. Vypustila jsem ho do vesmíru, abych ho ochránila od... no, od všeho. Chceš mi říct, že jsi vypustila počítačový svět naplněný lidmi do vesmíru? Ano, nejdřív to byl jen menší projekt pro zábavu, ale to se změnilo, když na povrch dopadla kometa. Pak se najednou stal velice důležitým a byl oficiálně pojmenován Archa. To sedí. Jak daleko jsi se dostala? Nevím. Tahle moje verze je ze skenu, který jsem udělala v samých začátcích. Živá Catherine dost možná projekt dokončila a vypustila ho. Možná, že stále žije. Zvláštní myšlenka. Takže ty mluvící roboti jsou taky tebou udělaný skeny? Možná, ale pochybuji o tom. Očekávala bych víc smyslových pocitů, kdyby tomu tak bylo. No dobře, konečně. Co se stalo? Podařilo se mi obnovit data ze záložního serveru. Snad nám to řekne všechno, co potřebujeme. Prokážeš mi laskavost a porozhlédneš se v další místnosti. Myslím, že v tomhle stavu nebudu schopná zpracovat ty data. Musím vědět, že je Archa v bezpečí. Jasně. Díky, odemknu ti dveře. No, teraz to dám já pan... Co jsi to říkal předtím? Chceš to data? Jo, šel jsem jenom na rentgen mozku a najednou jsem tady. To nedává smysl. Jak? Proč by někdo odeslal sken z Toronto? A co kdybych ti řekl, že to bylo v roce 2015? Ty jo. Teraz to začne být zaujímavé, jak začnu vědět tyto dialogy mezi sebou. Tam se vlastně dozvíš... Mám prozkoumat počítač? Ano, hledej cokoliv o Arše. Tam se vlastně dozvíš kopu zaujímavých informací, co se s tímto naším světem jakože stalo. Čiže dávaj, načítaj to. Musíme zistiť, kde je Archa. Prúsku mínení. Rozhovor, takže dáme prvý. Jsi nadšená z Archy. Nejdřív jsem v tom neviděla žádný smysl, ale pak jsem si pomyslela, proč ne?
Chci říct, pokud se nám podaří zachránit byť jen malý kousek sebe sama, proč to neudělat? Takže jsi zastáncem. Myslím, že je opravdu důležitý, co děláme. Wow. Pedersen, dávaj! Co si myslíš o Arše? Je to skvělý nápad. Konečně máme co dělat. A co myslíš? Má projekt Archa šanci dostat se do vesmíru? Určitě se to dá udělat. Už si vyřešila ten největší problém, a to, jak nás tam dostat. Teď jen tu zatracenou věc musíme postavit a doufat, že Fáj stále funguje. Ano, myslím, že to zvládneme, ale nebude to jednoduchý. Zaujímavá úvaha tiež. Daj prehraj, Mark. Co si myslíš o projektu Archa? Ten nápad je prostě úžasný. Ve všech ohledech. Až to nutí k zamyšlení o tom, co skutečně znamená být člověkem. Co tě k tomu vede? Pomineme-li základy a nadpřirozeno, jsem přesvědčený, že existuje něco s mnohem větší hodnotou. Poskytla si program, který nekončí jen u digitální reprodukce, ale může znamenat opravdové přežití. Upřímně věřím, že dokážeme přežít skrze realitu kontinuity. Realita kontinuity, wow, ukáž, čo máme. To je z Archy? Ano, jsou to rané náčrty světa uvnitř. Zdá se, že je to tam pohodlnější. Toto, čo vidíte, to je akože naformátované v tej Arche. Plány Archy? Takže takto vypadá Archa. To vypadá jak Lego skladačka. Dobre, takže kalibrace prúsku... Nie! To nesnem, to je klasický dotazník. Sledovač Archy. Takže kde máme Archu? Našiel som sledovač nastavený na Archu. Zajímavý. To by mne nenapadlo. A funguje to. Ráda bych viedela, co sa stalo. Myslím, že jo. Alespoň to nieco dělá. Kde je? Vydrž, hledám to. Prosím, ať je v bezpečí. Takže... Kde je Archa? No, takže na fajne ňuka, skúsime tau. Takže na tau je Archa. Ktorej časti? Mám to. Je na míste zvaném tau. Ale ne, to je na zemi. A dosť blízko k Fáj. Skoro se jim to podařilo. Zatraceně v tomhle stavu to nebude trvat dlouho, maximálně pár desetiletí. To není moc na vybudování budoucnosti. Myslíš, že se můžeme dostat na Archu? Asi jo, ale momentálně nejsem moc flexibilní. Takže to bude zaujímavé, či dámy a páni, tuto čo vidíte, tuto všade pojedeme, čiže čaká nás tak ešte... Tak jo, vezmu nás tam. Já můžu plavat a pohybovat se pod vodou. A ty seš schovaná v Omnitoolu. Takže nás tam dostanu a ty mi budeš říkat, co mám dělat. Zní to dost riskantně. Nemluvě o tom, že se mi nelíbí myšlenka, že mě poneseš sebou. No tak, Catherine, tohle si chtěla. Tvoje poslední mise. Vypustíme Archu. Musíme najít způsob, jak se dostat do propasti. Nemůžeš vzít climber bez napájeného obleku. Zřejmě budeme muset do Tety a modlit se, aby Dunbeck pořád fungoval. Dobře, tak vyrazíme do Tety. Nevím, je to dost daleko. Catherine, podívej se kolem sebe. Co jiného nám zbývá? Možná bude pořád fungovat dráha. Vezme nás na Tétu. Pochybuju. Porozhlídnu se. Pokud se něco zvrtne, tak tam dojdu. Tak dobře, stačí mě vyndat z té věci. Nezapomeň mě vzít sebou. Neboj se. Můžu vyndat ten Omnitool? Počkej. Dobře, tak hlavně mě zase zasuň na správném místě. Dobře. Hodně štěstí, Simone. Kámo, tuto na tomto mieste je toľko dvojzmyslov, že to je hrúza. Zasuň ma, presuň ma, toľko dvojzmyslov, že až. No dobre, takže ideme do tej veľkej, onej, čo som to tam videl, do tej plechovky. A pokračujeme, ja som normálne zabudol, kde teraz akože mám, záleží, ak to je jedno. No takže zavri dvere, a inak...
Nechcem vám kazať zážitok tým, že budem do dialogov, keď chcete, aby ste si užili celú hru. Vodička, hej, bum, tralali, vodička, hej, bum, tralali, som káčen si, bum, tralali, a vodička, hej, bum, tralali, juhu! A tu môžeme aj takto plávať. Aj. Zase načítavačky, omluvám sa dámy páni, ale nespravím s tým nič. Čiže ideme hen tam do tohto oného stavidielka, tuto, či do tohto dumpedu, či jak to nazvala. A potrebujeme sa dostať do ďalšej lokácie, čiže otvoríš to prosím ťa? Díky. A dávaj. Cože? Co je to? Nouzové plavidlo Curie 4? Hej, Simone, slyšíš mě? Dokážeš tu věc zprovoznit? Vydrž, zkusím to. A, vlade se pokašlalo. Au, tak toto... Je mi líto, je to mrtvý. Dobrý pokus. Tohle EV pochází z Curie. Používalo se k testování mezi Lambdou a Lisabonem. Zdá se, že bude nedaleko vrak. Možná uvnitř nějaké najdeme. To zní jako plán. Jen uložíme bezpečnostní informace a aktualizuji ognitu. To by ti mohlo pomoct dostat se dál. Bezva. Takže zebereme omnitul a jdeme dopreč. Ideme hľadať nový dumbbed. No. Ale kýhoďa sa, tady to. Ideme si nájsť. Tam je ten oný šmej, čo stále vypituje oný montážny gel. Kámo, nemám pre teba montážny gel, neotravuj. No, takže tu nám pomôže ďalšia vocka, aby sme tu nezabudli. Čiže tu ti svietia takto svetelka. A ideš klasicky po tejto dráhe ináč. Rýchlejšie sa pohybuješ takto, keď skáčeš, jak vo vesmíre, než by si mal oné behať, ale... Ideš na... Wow! Čo to bolo? Fuj, aké hnusné ryby sú tu. Kámo, dočkaj, tu nebude... Tu nebude žiadny kámoš. Kámo. Pomaličky, pomaličky. Tade to. Prejdeme okolo tejto veci a mal by som ísť tuto. Klasika, ale to je zaujímavé, že máš to post-apo, ale stále ti tu ide elektrina. Otvor to, vejdeme tuto a tady to nie, takže musíme ísť sem na túto stranu. Kámo, tyto dvere nemám rád. Všetko zarastené. Ale to už musí, to sa katastrofa som musela sa dobre dávno. Tu je všetko zarastené. Mohli by spraviť dvojku, že jak sa to všetko stalo, ty kokso, a jak sa stávala táto ľudia, to by bolo jaké super. No toto máš prakticky jednotku, hej, už po tej katastrofe, ale chcel by som vedieť, že jak sa tá katastrofa vlastne stala. Dobre, padol tam meteorít, lenže to už je potom, pozri, jak tá ona vypadá. Ja by som chcel vidieť, jak sa to vlastne stalo, jak sa presťahovali pod more, jak vynašli tú archu, jak vynašli tie mozgové čipy a takto. No, takže zade to ideme von. A teraz teoreticky, tá je to. Wow, kámo, ty zostan tam, kde si. To mi volá aká postava, si kámoš alebo si není kámoš? Uj, to nebol ten oný. Pupakový Johnny tam z toho oného. Z tej Landy. No vyzírá, že jo. No tak ale my sa potrebujeme dostať tam, kde svietia tí tri červené svetlá. A potrebujeme tam nájsť dumbbed. Tam by mal byť odparkovaný. Počkaj, ale kde som ja tedy našiel ten... Au, tak to je moc veľký kameň, ten nepreskočím. Tuto je vchod. Zaujímavé, že som ho našiel hneď na prvýkrát. Inakedy tu za každým blúdim. A dávaj. Les. Les, šani môj, les. Kámo, to je všetko hrdzavé.
potrebujeme ísť do toho najvyššieho poschodia, pretože tam sa potrebujem dostať do toho dumpedu a dúfam, že to bude. Otevži sa, sezam, otvor sa. A ideme ešte na poschodie vyššie. Bola aká kapsla tuto, kam, ale podívaj sa na ten výhľad. Podívaj sa na ten výhľad, ty vágo. Vidíš len samé kamene. Ká, ešte, kde musím ísť hore? A tu bys mal lepší výhľad. Vidíš ty kamene? Kámo. Sa mi vážne ľúbi. Klop, je niekto doma? Nikto. No, takže sme tu. Čo ďalej? Alebo kde ďalej? Zase loading, taký menší. A toto všetko hrozne bordo. Tak jo, teď musíme nájsť ten únikový člun. Aha, takže ja musím ísť. Voľa ako to prejsť, tady to. Haló, otvorí sa prosím ťa. Ja by som mal ísť tadeto. Ax. Wow. A oceán je černý. Ale v dálce vidím zemi. Podľa navigace to je Lisabon. A portugalské pobřeží. Co vidíš ty, Hubre? Hoří tam. Všechno je v jednom ohni. Plameny sahají až k obloze. To není možný. Nějaké známky života? Ne. Jen obrovská ohnivá bouře po celém kontinentu. Wow, takže to máme ďalšie niečo, ktoré že menšie videjko, alebo to boli nejaké správičky, daj tu. Nemôžem vysať. Šani, dáš pokoj? Ja ti... Fuj, ty si jaký hnusný. Hodím po tebe oný, tento. Hásací prístroj, keď nedáš pokoj, točkaj. Oh, to tady to. Ďalšia píchačka. Nepríjemný zvuk. Počkaj, ale ja by som sa mal dostať kde. Tuto nie. Ja zase tu budem blúdiť. Á, dočkaj. Dočkaj. Otvor sa. Aj, dobre, trafil som cestu, takže dávaj, ideme hore, tam by mal byť ten ony. Aut, ten šmejd je stále za mnou, neotočím sa, ja vidím, že si tam, neotočím sa. Kámo, to jako mi nehovor, že ty si sa z toho rebríka skydá rovno na papulu, to mi nehovor. Ty vágo, to je, ten Simon nemám tak. Počkaj, kde mi to teraz svíti, cesta mi svíti, tady je to, a sme doma, dámy a páni. Takže toto je náš taxík. Simone? Dokázal jsi to, výborně. Teď se pokusím zprovoznit ten člun. Máme problém. Blokují nás bezpečnostní zámky. Na co potřebují tolik zabezpečení na mořském dně? Prozkoumej strojovnu a zkus na něco přijít. Možná se to dá nějak obejít nebo vypnout. Jsou tam stvůry. Stejný jako ty z Lambdy. Další důvod, proč vyrazit. Cože? No tak už to znáš, nedívej se na ně a nepřibližuj se k ním. Do hajzlu. Musíme se odsud dostat. Já vím, už jdu. Typická Kate. Něco stabilizuje loď. Musíme jí dát vědět, že je pohotovostní stav. Přesvědč loď, že je stav nouze. No dobré, jak povíš teda. Takže ideme niečo za kapánek zdemolovať. No dobré, ale teraz zdrojovňa je kde? Kámo, tu vždycky zablúdim, neviem, kde je zdrojovňa. Á, počkaj. No to evidentne zdrojovňa nebude. Že by... Hajzlíky. No jasné, tam zdrojovňa určite bude. No dobré, takže... To není skratka. Takže ideme sem,
Upozornění pro posádku, mluví kapitán. Tam je kámoš. Poslední snahy o zastavení komety selhaly. Dopad je nevyhnutelný. Čau, Šani, idem za tebou, nemáš chuci pokecať, kamo, kebyže aspoň netraseš tým obrazom, bol by som ti vďačný. Upozornenie pro posádku, mluví kapitán. Tade to. Tade to hore. Počkaj. Jasne, prečo ma to vždy ťaha do ľavej strany, keď ja musím ísť sem? Áno, zase som to zebral z opačnej strany, nevadí. Zabral som to troška okľukov, ale tak k vlastnému cieľu a to, čo potrebujem spraviť, budem musieť spraviť. A to budem brať roha a to čo najrychlejšie, pretože toto bude veľký záhul. Kámo, tá wow je všade. Odpoj to! Odpoj. Toto! Teraz dostanem šľupku, počítam. Au, jasne, že dostanem šľupku. Jomo, Simon, stávaj. Stávaj, stávaj, stávaj. Môžem sa stávať ty. Mám tak. Přesuňte sa k únikovým dverám. A svíti na tú cestička. Fajn. Je, ale ide pomaly. Tu nás svítia oné svetilka a hen ten šmed je za náma, čiže. Kámo, to je fuj! Vybaj, šak! Bože! Môžem ísť tam? No, takže toto tu musím obejsť. Výborne! Dávaj, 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 zavri, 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 zavri to, zavri to! Ser hory na podzadkom. Hotovo, ničoho se chytni, jdeme na to. Kámo, tu sú jaké turbulencie, jaké by boli v letale a pritom sú na morskom dne voné ponorke. Si koky. Umíš to řídit? Pravý kormidlo je zaseklý, ale nahradím ho. Jak víš, kterým směrem se máme vydat? Neboj se, připojila jsem se k navigaci. Míříme do Tety, bude to otázka minut. Myslel jsem, že tam zdechnu. Zdá se, že díky VAU nedošlo ke katastrofickému selhání Kiwi. Zajímalo by mě, jak se to dostalo na loď. Mluvíš o těch černých chapadlech ve strojovně? Už jsem je viděl na Epsilonu. Co jsou zač? Jsou projevem poškozené komplexní umělé inteligence zvané VAU. Komplexní? Takže stojíme proti silnému nepříteli. Ne, ne, tak to není. AI není osobnost. Necítí ani nemyslí jako my. Je to spíš něco jako rakovina. Byla to ta loď? Zdá se, že tvá sabotáž zafungovala líp, než jsme čekali. Připrav se na náraz! Au! Drž se, ten náraz nás sraze z náhorní plošiny! Co to znamená? Pokud netrefím Deltu, je po nás. Tak to bolo nepríjemný pád toto, nepríjemný. A tu, dámy páni, ste sa dozvedeli, čo je to tá wow vlastne. A táto tam celé ovplyvňuje. A to bude ešte pekný záhul s tou wow. Záhraní tým Delta upozorňuje. Zostaňte prosím sedieť. No. Takže zase sme sa vykyblili, Simon zase leží samozrejme. Jak ináč. Počkaj, nesmie zabudnúť zebrať ten Omni Tool, lebo bez toho, ako hovorím, sa nepohne. Haló? Sezmich Fnedich? Tohle neotevřu. Wow, oho! Bo to ťahá oči normálne. Môžem sa tam pozerať. Čau, kámo! Díky za pomoc! A to je ten robútek, čo nám pomáha. Ahoj, prsku, tebe bych tady nečekal. No, takže... A teď najít cestu do Tety. Cestu do Tety.
No, takže máme tu hneď ďalšiu zaujímavú lokáciu, takže ideme prešmediť, čo sa stalo tuto. Počkaj, tuto máme niečo zaujímavé na spodku, čo by sa dalo prešmediť. Evidentne takže dávaj. No, ale máme tu pichačku, takže daj si pichačku. Nech nás vyhýluje, pretože ďalej to bude ešte fajnovejšie. No a máme tu takéhoto junáka. Počkaj, to môžem zobrať? Tu si robili selfiečka, podívaj sa na to. Dobre, selfiečka sme si pozreli, čo nám povíš? Haló, Strasky! Slyšíš mne? Ejka smíří do tety. Gatol, Maronex, máme signál, ale ne zvuk. Strasky, tady komoréby. Ikres zešílel. Je nebezpečnej. Strasky! Bohužel byl to stále bez zvuku. Zkusím jinak všichni místo. Strasky! Pokusím se poslat. Mám fotky. Fotečky máš, ty fotečky jsme viděli a celkom fajnové fotečky. Proč čo robí toto? Počítač! Približiť. Oddáliť. No, my sme tuto. A potrebujem sa dostať sem. No problémy. Takže, ideme. Tuto si lezem dole. Simon, zlezem dole, hovorím. Dávaj. Ideme sa tu chvíľačku motať. Čo tu všetko máme? No, teoreticky tuto nenájdem nič. Zaujímavé to bude tuto na tejto menšej plošinke. No. Počkaj, len sa tu nezasekni. Lebo čo? Po prúser tam je pán. Jako idem na blind. Á, dobre, prvá budova. Ideme tam pozrieť, čo tam nájdeme, dámy a páni. Haló? Nedodali vchod. Co to je, co? Nemôžu uveriť, tak sa v tom obleku potím. Čau! Hej, môžeš mi pomôcť? Potrebujú sa dostať do téty. Pomôžeš mi odsud veď? Haló, slyšíš mne? Neboj sa, mám to. Hej, ty! Pomôžeš mi odsud veď? Haló, slyšíš mne? Daj mi trochu prostoru. Poslíš. Neboj sa, mám to. Haló, slyšíš mne? Kašle na teba. Že buď užitočný, kámo, že ten robot si vypráva sám pre seba a ja má byť užitočný. No veď, dočkaj, kámo, aj na teba dojde. Šani, otvoríš mi to? Otvor mi to, Šani, díky. Tuto, hej, tuto poď otvoriť. Kámo, ten sa tam kde zebral? Som čakal, že pôjde preč. A on sa na mňa normálne nevykašľal, mi dotvorí dvere. Fáč, ty si kámoš. Hodnej robot. Hodnej robot, poď. Čo robíš? Menší glitch. Ja mám ešte furt tú baterku za... Ja, dočkaj. Teraz je vypnutá, ale ty som ju mal... Že chce tu škým. Jaže, čo to je? A to je ten robot. Čau, kamol, jak sa ti leží? Videl si to, viď? Videl si, kýkaj sa, jak do nich kurva stikuje ty sračky? Je mi z nej špatne. Myslím, že mne blúz. Dej to preč. Cítim, jak to krváci. Vidíš ho? Kurva, je na Zeppelinu. Vrací sa na tétu. Musíme je varovať. Tak to hodne šťastí. Vysílačka nefunguje. Vzpomínáš? Mohlo by fungovat Lumanex. Musí. Jdi ty. Já to nezvládnu. Prostě ne. No tak, Evansi. Musíme je varovat. Pojď.
takže voľačo sa blíži na deltu. No. Počkaj, tu mi svíti voľaký gombík. Gombíček! Stane sa voľačo, alebo to som zapolil svetlo. Ukáž, aké to slačím znova, čo sa stane? Aha, to je svetlo. Som čakal, že to bude niečo iné. Dobre, takže to by bola jedna budova. A ešte tu... Ešte by tu mala byť jedna. Len tam vzadu není nič. Kámo, na teba dojde. Poslíš. Nezostavuj tam, umíš to líp. No jasné, díky. Jo, přemluvíš sa za mne. Nejsem si jistý, jestli je to dobrá věc. Ne, jen tě provokuju. Kámo, s kým sa ten robot vyprává? Počkaj, tuto vzadu mi voláče svieti. Je tu sú títo, nie, a teda ešte do budova. Tá by mala byť tuto niekde. Aha, tu je hore. Á, tam bude fungovať vypínač, takže dávaj. Zedzmich Fnedich a ideme nuťa. Hovorím, ideme nuťa. Zaočerpá voda? Alebo? No jasné, že sa očakáva voda. Haló? Máme tu suchoty. Čevrík. Svetlo mne voda do očí, říká mi, že nepotřebuj to skanaté telo uniž mojej hlavy, aby ich videl naši spásu. Rád sa ich zbaví, nedovolím, aby zamlžovali to boské poslání. Evidentne tu začína niekomu švitoriť. Áno, šachy nevím hrať, takže hrať sa nebude. Zruši sledovať, ak Vao pohľcuje Deltu. Pred pol rokem som si bál čistice černou goj a... Vana ze stroje, teď jeho rezavý povrch tým zastínuje to, čo tým byla delta. No, takže sa tu sakramensky niečo pokašľalo. A ty pozrieš nič. Čo je toto? Môj odraz červenej krvi našeho správce šepte, myslím, že predtým pekné zachrání necháva mne spát. Zamcené v záživých snech, ktorý som videl. Takže 100% že tu začína niekomu švitoriť. OK, nič zaujímavé, idem dál, či nemyslím zavolať taktika, ideme do Delty pozrieť. No. Vy si pokecajte, chlapci, a ja idem. A tuto. Ideme si zavolať taxík, ale dočkaj, idem pozrieť ešte túto, Delta. Do Delty dostane sa nejak mi. Chala, no to mi to, díky. No zaujímavé, že necháva rozstavený kov. No to nefunguje, fajn. No, takže tu máme ďalšie místečko, čo by nám mohlo niečo obohatiť príbeh, takže... Daj si píchačku. A teraz... Teraz urob ťukes. Počkaj, môžem? Môžem. Ukáž, čo tu máme. Uha, manuál. Ten robútek, ďalší ten robútek, to je závislá na tom montárnom gele správy. Zaujímavé, šachy, vstupne záznamy, nič, šachy, jasné, budem hrať, šachy nevím hrať, čiže smolík. No, tak ale my vyjdeme tuto von. A ideme si ohlasiť tak sa čúza, ale máme tu jedného adepta, s ktorým by som si ešte rád pokecal. Ten ešte žije na poli. Ale ten mi nepoví nič.
škoda. No tak ukáž. Dávaj, vysielačka. Ukáž mi vysielačku. Obnovovaní. Prehrávač. Dávaj. Stasky, už vidíme Zeppelin. Dobře, omlouvám se za zmatky. Bez pozičních systémů někdy Zepy ztrácejí nastavené trasy. Podle Volčeskové by mohlo pomoct při nastavení antény. Ale teď už na tom nezáleží. Jste na cestě všichni? Ne, jen já, Goya a Greer. Z Akersa se stal tvrdohlavej stařík. Dobře, brzy se uvidíme, Brandne. Šťastnou evakuaci. Petre, slyšíš mě? Slyším tedy, tedy pane Akersi. Změnil jsem názor. Rád bych vyrazil do téty. Nechme Deltu spát. Jistě, páni. Upřímně jsem nečekal, že to od vás zase uslyším. Už je to doba, co jste se přihlásil. Momentálně máme v Zeppelinu pár potapěčů a mapují Lambdu. Zařídím, aby vás vyzvedli, až budou hotoví. Díky za upozornění. Postarám se o příjemný přivítání. Tak dobře. Uvidíme se tam. No, tak to znělo pěkně lišáci. No, takže ten Zeppelin je tu. Dobré. Zeppeliny. Nečinný. Takže 840 echo. Aha. Takže musíme naštelovať antény a tie nájdeme... Antény. Kde sú tie antény? Tu je anténa, jedna. Takže, au. Kámo, dej mi vedieť, ak bude nás teď pryč. Tohle miesto sa... Takže ideme šteľovať anténu. Není signál. Není signál. Není signál. Mali sa nám tam objaviť tí číselka, čo som videl na tej onej. Spojenie na vás, áno, 840, takže ideme si ohlasiť taxík, hej. 840, hej. Pamätajte si, ale na beton tu tých 840 nebude. Kámo, ale tak už. Ideme tuto ní a dáme Zeppeliny, prepravne, ježiš, zase Zeppeliny. 840, vyžiada transport. Chyba, selhanie motoru, čiže musíme nainštalovať. 516. Kámo, mi nehovor, že neprelezieš, pol metra vysoko je zábrali. Takže ideme hľadať 216. Počkaj, ja som sa blbo postavil. No jasné. Jak povíš? Nič. Jo jo, seš pekne hajzlbenne. Videl som ťa, když sa ukázala manažerka nákladu Alice Costerová. Nič. Nechal si na ní tvou práci, cože? Tady všechno přestává dávať smysl. No tak, přestaň se flákať na zpátky do práce. 49. Zapomeň na to, Akersi, s tebou už nehraju. Jako kdyby nebyli všechny dost nudný. Musíš prostě přijít a vyhrát na 4 tahy nebo co. A jsem 140, to nechcem. Počkaj. Toto by mala být 0216. Přesunu si bližší štíty. Ne, ten tenkej trlo. Jo, jo, vím, že to není bez skutečnosti. Mám to! Nevadí, našel jsem to.
kámo, ten robot si vypravoval sám pre seba, ale za chvíľečku ho bude čakať nemilá funkcia. No, funkcia. Však uvidíte, čo sa stane. Ade, prečo som dal zase toto? Zeppeliny 216, zase mali zadrel, vyžada transport. Si robíš prdel? Echo? Je to všude. Co? Haló? Všude je voda. Utopíme sa. Kdo je tu? Ellen. Jak se jmenuješ? Simon. Kde seš? Celá nemotor, že to bude toto. Ale že je spojený. Kámo, tak ale potom to bude 0,49, ale však tam už som bol, 0,49 a nefungovalo. Tak ale si robíš prdel. Vlastne to 40-ka neišla. Teraz musí to 0,49 musí fungovať. Proste musí. Echo? Transport zahájen. Náklad nebyl rozpoznán. 0,49. Zeppelin je na ceste. Pripravím sa. No pekne. Tu ideme sa pozrieť na tú veľkú onu. Čo príde? Haló? Konečne Zeppelin. Už ide! Wow, kámo, to vypadá nádherne. Pozri na tú veľké Zeppelin. A na to, že je pod vodu, tak motory mu hučia jak z letadla. O, rýchlo. A jdeme. No tak, uklidni se. Je to fakt nepříjemný takhle pořád vyskakovat a naskakovat do bytí. Kde jsme teď? Delta, alespoň podle toho, co jsi říkala před nehodou. Dobře, jasně. To je Zeppelin. Vhodný název. Myslíš, že nás dostane do Téty? Je to nákladní transportér. Převážejí na nich materiály mezi stanovišti, na to, co je moc velký pro dráhu. Jsem si jistá, že nás to unese. Sakra, proč to nefunguje? No tak. Ten nástrojový čip je rozbitý. Není to součást Omnitoolu? Podívejme, kdo dával pozor. Používal jsem ho v Absilonu. Pak víš, jak to funguje. Musíme sehnat nový nástrojový čip a vyměnit ho. Můžeš mě nasměrovat k nejbližšímu skladu nástrojových čipů? Myslím, že jednodušší bude ho vyndat z robota. Co? Mám praštit robota po hlavě a ukrást mu čip? Ve skřínce s nástroji by měl být omračovací pendrek. Zkus ho použít. No tak, já nechci nikomu ubližovat. To už je trochu moc, ne? Je to jen robot, Simone. My jsme jen roboti. Tak trochu. Seženu ten čip. To bolo zaujímavé. A je toto. Zdá sa, že nemám na výbier. Poceň, kámo, že ja som ti hovoril, mal si mi najprv. A ty tu stráš, áno, nie že mi volo do zeber zepeli. Kde si? Poď sem, poď sem, poď, poď, môj malinký, poď. Zlom sa. Jau. Poď sem, ešte jedna.
Výborné, ja som to nebež ma... Kde ideš? Som sa lakol, že sa zabugoval. Sorry, kámo, nechcel som to spraviť, ale potrebujem ten čip a dej. Snad to bude fungovať. Čau, teraz sa na tie malinké roboty bojí a myslím, že to urobíme to isté, čo s jeho kámošom. Ale keď sa to ináč nedalo, tak musíme spraviť takto. Díky, Simone, a nebuď naštvaný, dobře. Vážně ten čip potřebujeme, jinak tu zůstaneme trčet. Udělala bys to? Takhle zabít robota? Taky mezi ně patřím. Nejsem monstrum, ale v tomhle případě je to nutnost. Víš, on mluvil, chci říct, blouznil, ale zdál se v pohodě. Teda svým způsobem. Jo, no, jsem si jistá, že je to v pořádku. Opravdu byl jiný než my? Začíná mi to docházet. Chci říct, opravdu to chápu, já jsem robot. Neprobírali jsme to už? Věděl jsem to od chvíle, kdy jsem se probudil na Epsilonu. Snažím se to potlačovat, jako by o tom můj mozek nechtěl přemýšlet. Je ale velmi těžký o tom nepřemýšlet. No, takže mohl by si prosím tě zatáhnout za tu páku, ať se odsud dostanem? Jo, jasně. Kámo, tak Simon tu má ťažkú váhu, ale mohol by si prosím ťa potiahnuť za tú páku, nech sa o toto dostane. Sakra, Katrin, a potom, že ženské neočúvajú. Však si to ani nečudujem. Tuto si mal jasný príklad. A jedeme! Čus! Kámo. Toto na morskom dne. Akým smerom ideš? Škoda, že není lepší vidieť dole. Papa, už sa tam nikdy nevrátim. Ide. Ideme kupšedu. To je ale hĺbka, ale tu sa mi ľúba tie siluety dole, jak sú navrhnuté, že tam normálne vidíš budovy, kamene, skaly. Atmosféra jak hovado. Tu ti beží voláky. No, tak to vážně si zvedl dobře, Simone. Sice s menší delta oklikou, ale jsme zase na cestě. Měli bychom přistát na nákladní plošině u Téty. Pak půjdeme dovnitř, sebereme batiskaf a šup dolů do propasti. 4000 metrů. To je dlouhá cesta. Nemusíme se obávat, protože v batiskafu by mohla být archa klidně v Mariánském příkopu. Vydrží cokoliv. Bezva. A pak můžeme poslouchat, když na nás někdo mluví, protože to je základ konverzace. Co? No jo, promiň. Jen nemůžu přestat přemýšlet o tom, co se z nás stalo. Je jasný, že už nejsme lidi, ale jak se pak můžu cítit jako Simon? Jak vlastně můžu cítit cokoliv? Prostě technicky vzato nemáme ani uši, ani pusu. Kriste, to je divný o tom přemýšlet. Jak vlastně vydávám ty zvuky? Fajn otázka. Tvoje tělo má smysly podobné těm, co jsi měl jako člověk. Tvoje mysl zná jediný způsob, jak vnímat svět a snaží se to tomu novému tělu vnutit. Takže si jen moje mysl hraje na to, že jsem člověk? Kdyby ne, pravděpodobně bys nebyl vůbec schopný komunikovat se světem. A ten stres by tě zabil, nebo bys zešílel. Takže jsem vlastně našel rovnováhu mezi uvědoměním a netečností. Neměl bych o tom už přemýšlet, nebo mi to pomáhá se s tím vyrovnat? Můžu tím, že si to uvědomuju, narušit rovnováhu a zešílet? Tím bych se netrápila. Chci říct, máme opravdový věci na vyřešení. Zachránit lidstvo, vzpomínáš? Už se blížíme k Tétě. Aktivovala jsem ti Omnitool. Hlavně mě nezapomeň vzít sebou. Katrin, a co ta umělá inteligence, o který ses zmiňovala po cestě? Dozorčí jednotka VAU? Co s ní? Je to chyba VAU, že je z nás tohle? Zajímalo by mě, jestli to byl úmysl nebo chyba. Zřejmě to spustila, ale úmysl v tom asi nebyl. Je těžký vysvětlit, jak přemýšlí stroj. Raději se zaměříme na Tétu. Tak se měj.
Kámo, to sú úvahy toto. No dámy a páni, ja si myslím, že pre tentokrát si epizódku uložíme tuto, pretože nás čaká dosť zaujímavá lokácia, kde sa dozvieme zaž niečo nové z príbehu. Kámo, ale ten príbeh je sakramensky dobrý. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, pozri si ďalšie epizódky z tejto hry, pretože sú, budú vážne zaujímavé. Ďakujem, keď ma podporíš buď donatom, alebo zakúpením nejaké lacné hry z G2A. Alebo ak hráš hru Fortnite, zadanie môjho kódu Abakas. Čiže vidíme sa pri ďalšej epizódke a pokračovaní z našeho príbehu. A bude to zase bez kamerky, aby som netkazil atmosféru. Čiže díky moc a čau!